Tadyka vedle mě přistála dýchaná Marťa. Jak to, Marťo, zvládáš? Těžko. Naštěstí uklidňuje pohled do občanky a na datum narození. Že to není tréninkem, ale už to může být. Tak. Ale ono pak není úplně jednoduché sladit přeskočení přes ten křížek pro oba dva. Současně. Výborně. Takže dvojskok před námi, červená, modrá. Výborně. Esterka to zatím zvládá skvěle, dokonce vodič. Pojďme, Esterko! Esterka do té 50. Beruška to zvládla úplně skvěle. Poslušný to skoní.